Ahoj, holčičky a kluci, vítejte v kouzelné školce. Viděli jsme se včera a vidíme se i dnes. Tak, hurá! Ahoj, školkáčci, vidíte také mou věž? Ta je co? Jo, jestli já nejsem šikovný. Jsi? Úplně stejně jako děti doma. Myslím, že takových věží jste už taky postavili spoustu, vidíte? Vážně? Děti, vy jste také tak šikovné jako já? No, anebo ty jsi šikovný jako oni? Aha, prostě jsme všichni nejšikovnější na celém světě. Lucko, Lucko, kam jdeš? Počkej, můžu jít s tebou? Jasně, že můžeš. Jdu do lékárny. František se prý trochu nastydl, no a potřebuje být do prázdnin fit. To je pravda, kašlal ve fanfáry celou noc. Ale proč si bereš holinky? V lékárně je mokro. V té naší možná ano. Tak pojď. Lucko, ty jsi zabloudila. Ještě, že máš ty holiny, protože tady na louce mokro trošku je. Ne, nezabloudila, Filipku, jsem tady správně, v zelené lékárně. Tak totiž říkala moje babička louce, na které sbírala léčivé bylinky. Co, myslíš léky? Léky rostou na louce? To je nějaké divné, ne? Ale ne, Filipku, tady na louce rostou bylinky, které se sbírají a z nich se pak vaří léčivý čaj. Teda, to jsou věci. Tak já Františkovi na kašel utrhnu třeba tuhle bylinku. Au, ona mě bodla a strašně to svědí. Počkej, Filipku, já ti to pofoukám, ukáž. Nebodla tě ale žahla a neboj se, za chviličku tě to přestane pálit. A ty chceš udělat Františkovi žahací čaj tady z té zlé rostliny? To byla kopřiva a není vůbec zlá, ale léčivá. Babička říkala, že je úplně na všechno. Čaj z ní léčí, čistí, posiluje a pálí jenom, když se jí dotkneš proti srsti. Když jí pohladíš hezky, tak ti nic neudělá. A jiná léčivá rostlina, ale nějaká nepálivá, ta tady neroste? Počkej, je, tamhle je třezalka. Neboli svatojánské kvítí. To protože vykvétá na svatého Jana. A to bylo zrovna předevčírem, takže máme štěstí. Začínám být na čaje z téhle lékárny zvědavý. Takže my Františkovi vyléčíme rýmu čajem z třezalky a vás zatím potěšíme pohádkou. Z hrnku voní čerstvá máta, tydlidý, tydlidá, nazbíral jí tydli táta, tydlidý, tydlidá. Tydli máma nese med, tydlidý, tydlidá, tydli čaj tu bude hned, tydlidý, tydlidá. Kdo si ho dá? Kdo si ho dá? Rýmu kašel
tedy ještě chtěl uvařit čaj z máty, kterou nazbíral pan Tydlitáta, jak si zpívala. Ovšem, já jsem mu vydatně pomáhala. Ale z máty můžeš mít i šťávu a bez sušení a hned teď. Vážně, vážně, no tak to já chci. Chci a hned, hned, prosím, prosím. Já bych ji chtěl moc ochutnat. No tak dobře, ovšem to musím skočit pro čerstvou mátu na zahrádku. Jupí, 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 jupíčko, bude mátová šťávička. Ano, ano, doběhni a já to tady zatím pohlídám. Já jsem hlídač, hlídám bylinky, bylinky na čaj. Čaj mátový, žádná bylinka mi nezmizí. Smolíčku, pacholíčku, otevři mi svou světničku, jen se trochu ohřeju a pak zase půjdu. Co to bylo? Slyšeli jste? Lučko, co říkáš? Já ti vůbec nerozumím. Jaká Lucka? Já jsem Jezinka. A kde pak je Smolíček Pacholíček? Pacholíček? Ty máš hlad? Já tady mám jenom jogurt. Nechceš? Jogurt? Co to je? Neznám. Já zase neznám Smolíčka Pacholíčka. Kdo to je? Co? Ty neznáš Smolíčka Pacholíčka? Ne. A kdo ty vůbec jsi, že neznáš pohádky? Já jsem nejmladší skřítek z fanfárie, Filipek. A Lucka mi ještě všechny pohádky nestačila odvyprávět. Ale kdo jsi vlastně ty? Já jsem pěkně prosím Jezinka z pohádky o Smolíčkovi Pacholíčkovi, který neposlechl jelena se zlatými parohy. Otevřel dveře a pustil nás domů. A my jsme si ho pak odnesli na hraní. Baf! A ty si mě chceš také vzít domů na hraní? Co pak ty jsi Smolíček? Ukaž. No. Nejsi. Tak vidíš. Já spíš hledám ostatní Jezinky, svoje sestřičky. A vy, Jezinky, vy jste zlé? Vy si toho Smolíčka musíte odnést? Proč si s ním nehrajete normálně u něj doma? No, protože tak je to v pohádce a pohádky se přece musí dodržovat. Ale neboj. Smolíček stejně vždycky zavolá svého jelena. Za hory, za doly, mé zlaté parohy, kde se pasou? Smolíčka, pacholíčka, Jezinky pryč nesou. No a jelen nás vždycky dohoní, pacholíčka zachrání a dobře to dopadne. To také musí, protože v pohádkách vždycky všechno dobře dopadne, říkala Lucka. Jo, v pohádkách ano. Ale jinak musíš být opatrný a poslouchat. No a já musím hledat dál. Já být vámi, tak bych šel do velké pohádkové knížky, kde jsou všechny pohádky a všichni z pohádek. A tam Jezinky určitě najdete. Myslíš? A kde je tady nejbližší knihovna? Tamhle rovně, přímo za nosem. Tak děkuji, ty červený pacholíčku. Jmenuji se Filipek. Filipek mě poprosil, abych mu přečetla celou pohádku o Smolíčkovi. Protože jí ještě